A dneska tady máme video s Pepis Shopem a taky s Mega Slizounem. V obě videa jsme vám docela dlouho slibovali a furt jsme se k tomu nějak nemohli dostat. Nejdřív jsme měli covid, potom jsme byli na dovolený a dneska je venku takový, já si myslím, jeden z posledních letních dní, kdy my budeme moct i do bazénu. Tak jsme se rozhodli, že to video pro vás natočíme dneska. A já jsem si teď uvědomila, že jsem dala vychladit ty nápoje, táto, a nemáme je tady. Tak máme tady ty nápoje, táta už je přines. Takže my tady máme něco z Pepis Shopu. Něco z té krabice. Zuzi už si snědla po tom covidu. Něco už vystrachala. Zuzi, co pamatuješ si, co jsme už snědli? Takovou rybu růžovou. Tady tu rybičku máme ji ještě s čokoládou. Tak Zuzanka snědla s jahodovou náplní. Co jsi ještě snědla, Zuzi? Nějaký? A tady ty bonbony. Tady ty bonbony Leno chodí. Ty Zuzanka rozbalila, ale ještě furt je máme. To jsou takový bonbony gumový, který se můžou do sebe zavěsit. Takhle vypadají, tak Zuzanka po tom covidu na ně měla chuť. Zuzi, můžeš si vzít, ale o čem bude dnešní video, vám chcem vůbec říct, Zuzi. O čem bude dnešní video? Uděláme si snack v bazénu. My si dneska uděláme snack v bazénu. A ten snack si vybereme právě z těch věcí z toho Pepis Shopu. Plus, my máme v lednici výbornýho melouna. Tak já ještě nakrájím, Zuzi, toho melouna. Každý z nás si vybere jedno pití do toho bazénu. A každý z nás si vybere ten nějaký snack z toho, co tady máme na stole. My vám to ještě ukážeme, co tady máme. Zuzi, a jak nám to v tom bazénu bude držet? Máme na to takový držáčky. Držáčky a ty máme tady na stole. Jeden je bílej, jeden je černý, jeden je žlutý. A představte si, že my jsme si k tomu koupili i lehátka. A co se stalo, Zuzi, s těma lehátkama? My už jsme to nevydrželi, bylo No táta na jedno lehátko skočil a udělal to. A to bylo zrovna to nejhezčí Zuzanky duhový lehátko. A my ho máme někde na fotce, ale to tam najdu ještě, jo. Takže Zuzanka potom si koupila to náhradní Sinsei, takový to srdíčko. Tátovo pneumatika vydržela, my jsme ji taky Moje pneumatika drží, na té jsme blbli a ta drží. Takže tu máme. Jo. To jenom když tak dofoukneme. Jo. Takže my vám ukážeme, co máme tady z Pepis Shopu, pak nafoukneme ty držáčky. Já si nafouknu lehátko. A každopádně nakonec máme tady ještě dopis od Mega Slizouna, Megamanie. A my jsme měli, Zuzi, 2 ty boxy. A kam jsme dali ten jeden? Dali jsme ho Marušce. Dali jsme ho Marušce, co taky udělá bubliny. A my vám nakonec ještě ukážeme, co v tom boxu je, i když v jednom videu jsme vám to už ukazovali. A uděláme vám nakonec ještě bublinky. Zuzi, co tady teda máme? Bonbony jsme ukázali, rybičku čokoládou z Pepis Shopu jsme ukázali. Tady ty žvejkačky. Žvejkačky vypadají zajímavě, to jsou Ice Cube. Máme takovou zvláštní kolu a takovou zvláštní fantu, takovýhle balení, ale já si myslím právě, že do toho držáčku by to dobře šlo, Zuzi. Co to tam vyjde? No a potom ještě tady tu fantu. No a jak si to rozdělíme? Asi ochutnáme a potom Ochutnáme si. bude chutnat je kávy. Jo, takhle. O to by taky šlo, no. Ale každý do držáčku si musíme dát pak jedno pití a pak si můžeme teda navzájem ochutnat, jo? Co tady máme dál? Tady ten bonbon, a jako ona by to měla být žvejkačka, ale ne, jsou to prostě bonbony. Bonbony v tubě. Potom tady máme, to je Oreo. Cože? Ale jsou to takový japonský Oreo vanilkový, takovýhle nějaký polštářky, mi se to líbilo, Zuzi, co na to říkáš? Jo. Potom fantový mentosky. Já jsem ještě fantový neviděla, já si už fantový. Ne. Potom takovýhle Super Mario bonbony gumový, tak Mě spíš pro to Zuzanku. lákají. Mě zase láká tady ten snack mix, to já si dám klidně na svůj plovací bar. Doritosky. Cheetosky. Tady ty pro Ty by mohly chutnat tátovi, jsem si říkala, táto, co říkáš? Jak To jste jsou mě- jalapeňo. Jo, no tak tomu bude chutnat. No, nějaký cheesy, thin and crispy, jo. Tady ty žvejkačky. Zuzanka miluje. A máme rádi tenhle popcorn, určitě už jsme vám to ukazovali, tady ten cheese, ten americký, Tady výborný. ty poky nám dali zdarma. Když si uděláte objednávku nad limit, teď nevím, jestli 1500, tak dostanete poky zdarma. Tady máme Zuzanky oblíbený. Oreo. Tady ty žlutý miluje. A tady ty hamburgerový Pringlesky. To jsou jsem taky hamburgerový? ještě, Jo, jo, ty jsem cheeseburger ještě style. neviděla. Cheeseburgerový, New York style No tak cheeseburger. ty jsou moje. Taky neznám, ochutnáme. A tady ten Pokémonový balíček, kde jsou jenom křupky. No, ale každý asi budou jiný. Je to takový surprise balíček a když si ho na Pepisu koupíte, tak pak můžete mít do školy takovýhle vak, třeba na přezůvky nebo na tělocvik. Takže takovýhle krásný vak vám zůstane a plus máte k tomu křupky, jo. A my si, Zuzi, nejdřív, než si to rozdělíme, musíme Jo, nafouknout. a ještě tam byla taková křupka, která byla jako o my bowl. Jo, to je pravda. Tu jsi taky snědla, jo. Takže my jsme vlastně už třetinu toho balíčku snědli. Takže my si teďka nafoukneme tyhle naše plavací bary. Černý je tátovo, žlutý je můj a bílej je Zuzanky. Tadá!
máme to připravený, Zuzanka má tady duhový bar, já mám tady ananasový bar a táta má takovýhle černý chlapský k té jeho pneumatice. My si do toho ještě přidáme melouna, já ho takhle dám do skleniček, nakrájeme, to máme pohodlný a uděláme si ten popcorn, jo, tak ten tam dám taky potom do kelímku, ono to má takový hezký tady jako držáčky. No a pak už si můžeme dát ten snack, na co se nejvíc těší, Zuzi? Na tu rybičku, na tady to, já se těším na to pití. Já se těším na ty chalapeňo křupky. Tak jdeme na to, jdeme do bazénu, ukážu vám ještě moje lehátko, protože já mám ananasový. Tak už máme Zuzanky lehátko, můj ananas, moje lehátko a tady máme tátovo pneumatiku. Takže to jsou naše lehátka a teď si teda přineseme ty bary vodní. Takhle vypadá Zuzanky, plavací bar s duhou. Takhle jsme si tam dali ještě melouna, tady má to i pití, sladkosti a cheese popcorn. Takže za chvilku popluje, teď vám ukážu můj ananasový. Takhle vypadá můj ananasový plovoucí bar. Mám popcorn, mám tady melouna a sladkosti, který jsem si vybrala. Tak a teď ještě tátovo. Jsem zjistila, že jsem si do toho mýho zapomněla dát pití, tak já si tam ještě dám tu fantu. A takhle vypadá tátovo plovoucí bar. Ten má dokonce tady takhle držátka ze strany, což je super. Takže tátovo plovoucí bar a my budeme doufat, že se nám to v té vodě nepřevrhne. Nemělo by. Jimmy, ty chceš taky svůj plovoucí bar? To je dobrý to bylo. Že nás to vidí. On tam spadnul. On tam spadnul? Jo, Ne, on tam skočil, mami. on skočil. Jo, on skočil. Jimmy, ty jsi blázen. On chtěl chillovat, hej? Ale on fakt skočil jako. Jako fakt, jo. Jo. A nechtěl volí na On to možná nahát, chtěl třeba na k to tobě. lehat. Jimmyčko, tak si vem tady. Chceš něco? Tak si skočil do basenu. On zakejval. Melounem, jo, když si říká. Ale on už tam zase skočil. No Jimmy. Je to možný. Ne, to jsem ještě neviděl. Já ho to baví. To vidím. Tak Jimmy chce mít s náma chill v bazénu. My jsme Jimmykovi totiž nevzali lehátko. Tak příště. Ale taky jealous.
Tak tady máme teď ten Megabox od Megamanie, Mega bubliny. A my jsme se rozhodli nakonec, že si vyjedeme tady kousek na hory a uděláme vám ty bubliny na horách, ať to není pořád u nás na zahradě. Já vám to nejdřív představím. Máme tady teda ten Megabox, je to zabalený celý v takovém dárkovém balení, takže jako je to vhodný i jako dárek. Ty bubliny už to máme několikrát vyzkoušený, nedělá to vůbec fleky na oblečení, takže se nemusíte bát. No a co to megabalení obsahuje? Takže tady máme koncentrát. Je to 1 litr, ale vyrobíte z toho 4 litry bublinové kapaliny na obří bubliny. Potom tady máme 250 ml, to je přímo bublifuk, to už se neředí. To víčko má i takový to foukátko a tu lahvičku pak nevyhazujte, protože si ji můžete použít jako odměrku, protože z toho koncentrátu se vždycky dává 1x 250 ml koncentrátu a 3x 250 ml vody. Pak tam máme tady to tvořítko na bubliny, to máme ještě zamotaný, to se rozmotáme až na těch horách a s tím se dělají větší bubliny. A tamhle vzadu pak máme 2 plastové kroužky a s tím děláte trošku menší bublinky a samozřejmě je tam vanička na ten bublifuk, tady ta bílá. A my už jdeme nahoru a ukážeme vám přímo, jak ty bubliny děláme.